Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry do Warhammer 2 a z našeho let's play za Skaveny. Thor Elasor brzy padne, v příštím kole konkrétně. Je zajímavý, že my ho můžeme obsadit ještě v tomhle kole rovnou, znova, jakoby, i když už jsme ho jako vyplenili, tak můžeme ho znova obsadit, ale já tohle obsazovat nechci, tohle prostě zničíme. A nazdar, vymítíme tuhle frakci, ona má už jenom dvě sídla, že jo? Jop. A bude šmitec s touhle frakcí. Super. Takže počkejte. Kdo má bodík? Kvík. Kvíku kamaráde. Šan příliš kořiští po bitvě. Náklady na udržování jsou v pohodě. To je v pohodě. Nákaz za Skavenu. OK. Zavázan službou. Náklady na verbování. Kořistník. Hele, tohle je docela dobrý. Co kdybychom ti dali... OK, to není špatný. Výbuchy neovlivní přátelské jednotky, ale, odporná chrabrost, to je zajímavé. A co máme ještě pro podporu našich jednotek? Útok zblízka. Pro bouřnou havěť běžte smrti morové míchy. Musíme reorganizovat kompletně naši armádu, to je jasný. Dáme zatím takhle, to se mi líbí. Myší koumáků, letoskok, volání, pomatence, specialista. Počkej, co ty máš? Zvýšit příjmy. Se nedále modifikují, ukrás, blokovat, to jsou akce všechno, že jo? Zvýšit pohyblivost, to ti zvýšíme. Tak. Dobře, tady čekáme. OK. Srík má taky bod schopnosti, to je krása. Zavázan službou, ne, my musíme se dostat k tomuhle. Na to potřebujeme 4. To je blbé, to máme málo zatím, takže dáme příjmy z vykrádání sídel. Pravděpodobnost přepadení zvedneme. A já jsem na to tady teďka koukal, úplně jsem nepochopil, co tady se Sríkem dělám, co jsem s ním plánoval, jako. Možná založení a to byl boss. Co plánuju jako se Sríkem? Já jsem se nepodíval na minulý díl, teď už je tak nějak pozdě. Ale říkal jsem si, že bychom mohli, že bychom se mohli podívat semhle. Tohle zabrat, tohle a tohle zabrat. A prostě se tady spojit s klanem Morová rána. Zabrat všechna tyhle sídla nebo vyplnit je. Tady máme hlavní město, ostrov Velké želvy. Tady máme našeho mechano zbroje, který nám sbírá poklady. Klan Morová rána je na tom docela dobře, je třetí v síle armády, ale problém je, že válčí skoro se vším, se všema, kdo tady jsou. S těmahle elfama, s těmahle ještěrama. To jsou stejní elfové. S těmahle trpajzlíkama, že jo? Jsou to trpajzlici? Já myslím, že jo. Jo, to jsou trpajzlici. A ještě s někým válčej tady. Neválčej, tady už nikdo není. A jsou dost rozlezlí, teda, jak tak koukám. A válčej tady s těhle frakcí, což jsou... Spektazuma. Kolony Nového světa. Já mám takový pocit, že by to mohla být nějaká říše nebo něco takového. Pravděpodobně, no. Dobře, máme 33 tisíc, což je super, že máme takhle velký bank, ale nemáme příjmy. My potřebujeme taky zvednout nějaký příjmy. Já hlavně potřebuji začít vylepšovat tohle. A naše hlavní sídlo. Tohle. Přemýšlím, jestli v našem hlavním sídle to postavíme jinde, víte, kde to postavíme? To postavíme v Teotikvě. Protože tady máme ten zlatý důl. Jo. A to je příjmy ze všech budov 60% v této oblasti. By mohlo být zajímavý.
Zajišťuje posádku, co tady dělám? Schopnost warpová bomba. OK, dobře. Bouřná havěť. Dobře. Veřejný pořádek, nákaza, OK. Co bych tady mohl otevřít? Že bychom tady začali verbovat morové mnichy. Jsem jenom rád, že tahle... i když to bychom mohli dát v Tor Surpindaru. Jop, to dáme v Tor Surpindaru. A tohle tady kašleme. To dáme v Tor Surpindaru. Co tady máme? Tady už dáme katapulty. Dobře, tak tady budeme dávat i... Žádný speciální budovy tady nemůžeme. Nemůžeme, dobře. Dáme i morový mnichy zde. A můžeme dělo 7,5 tisíce. Úplně nevím, jestli chci teďka řešit tady. Díra vyžlat, to se jmenovalo jinak. Před tím problémem s tou češtinou. Co tady dáme? Vylepšíme tohle, vylepšíme náklady na verbování zdejší armáda určitě, za 400. Zvedneme. Co tohle potřebuje? Varpová kovárna, varpová kovárna a stavební jeskyně. OK, což je... Tady. Stavební jeskyně, takže to musíme postavit tady. A to, tenhle, dobře. Takže to musíme stavit takhle. OK. OK, brokej. Postavíme i tohle, protože obchodujeme. A růst. Dobře, peníze si zatím necháme. Rituál necháme rituálem. Nemáme... můžeme tohle joudu. Já tohle teďka nechci, protože bych ho musel dotovat. Rituál necháme rituálem, protože nemáme jaksi armády na pozicích, abychom mohli se bránit. Tak. Já hlavně se stříkám, ale spíš potřebuji jet zpátky, protože tady ty vztahy jsou velice neklidné a mohly by nás brzy taky stát Zlatlan, který byl těžce dobitý. Tor Elasor by neměl mít žádný armády už. Takže to dobití je otázka pouze času. Klan Pestilence nás asi brzo v následujících kolech povolá do nějakých válek. Čehož se teda trošku bojím, že se zbytečně zapleteme do konfliktů, do mnoha konfliktů, který nechceme a nemůžeme bojovat. Nahoru dolů, velmi minus 6, to je krása. Zrovna teď, hele, příjmy stouply, to je paráda, tady bychom mohli najít nějaký poklad, třeba velký. Jako třeba tenhle, ano. Sriku, ty seš teda borec. A dalších 1500, Sriku, ty možná dostaneš audienci u Rady 13, protože podporuješ věc Skavenu a klanu Mors. Skutku, ano. Budeme potřebovat vylepšit taky tohle. A budeme potřebovat vylepšit... Tohle bychom měli ještě zabrat, sakra. Konečně. Prokletou džungli. Tak, tohleto. Proč tady stavím tohleto? Tady není nic zajímavého, co by mě... Ale taky tady přístav. Přístav. Máme peníze na přístav, vybudujeme přístav. Co vybudujeme tady, ale... Vybudujeme tady nějaký základní budovy, ale to vybudujeme spíš v Hadím pobřeží. V Hadí pobřeží ale by... Jo, v Hadí pobřeží má verbovací budovu, takže... Tady vybudujeme tohle a... Počkej, jak to, že máme 2000? Příjmy ze všech budov plus 10%. OK. A tady bychom spíš mohli vybudovat... Noční běžce a tenhle ten strom asi pravděpodobně, nebo vrhače varpového ohně. Jak dlouho tady bude trvat růst? Tady je pomalej růst, budeme potřebovat tohle.
Budeme potřebovat tohle. Tohle stojí kolik? 1500. To teďka úplně asi nespěchá, Teotikva. Tohle určitě. Co tohle to dělá? Zajišťuje prostě posádku větší. To v Teotikvě už asi ani úplně nebude potřebno, i když oni na to budou útočit. Budeme dělat rituály, budou na to útočit, to je jasný, to je jasný, to je jasný. Něco malýho tady, něco levného. Úplně asi ne. A v těchto z těch provinciích, kde budeme mít verbovací sídla, by to chtělo mít něco na to snížení ty ceny verbování. 7200, to přijdeme o všechny prachy už. A to se mi úplně nechce teďka takhle přijít o všechny prachy tady, ale máme ještě před sebou poklad. 5000. Most masterful of masters, yes. Tady je poklad jeden a ještě někde něco, vypadá to, že asi ne. Ahoj. 1500, příznivé větry. Konec mapy tady, OK. Ale my se vydáme asi možná zpět, anebo ho pošleme dál. Co myslíte? Zpět nic není, to by byla dlouhá cesta kvůli ničemu. Pochybuji, že by si tam znova začali tvořit poklady. Tady je poklad. A tady je poklad. To vezmou hoši tady. Hoši, tady. Garere, budeš útočit pravděpodobně ty. Kvík je na tom špatně. Takže zautočíš. Garere, hele, ty bys si měl dát nějaký praporce velení, bonus čelním útoku. Komu dáme bonus k čelním útoku? Vám. Velení. Třeba vám. OK. Proč nemůžu bojovat? Proč to nemůžu zničit? Proč to obléháme? Zrušit obléhání. Prosím. What the fuck? On nemá hradby. Nebo má 93, dobře. Ale proč to nemůžu bojovat? Ručně vybojovat? Nápověda? To mi asi nenapoví, co? Battlefight, counter demands. Zrušíme to. Já mu akorát zruším pohyb veškerý, tak možná. No, ne, počkej. Běž k němu. Proč? Proč tohle jde? A s tímhle to nešlo. Mi padnou. Já nechci, aby mi padly. Kládáme. Nepadly, dobře. Nikdo nepadl. Proč to nešlo? A srovnat se zemí. Tak. Zvláštní. Tak, Garere, to by dáme. Varpový blesk. Ale musíme začít povzbuzením, jinak se to nedá. Hoši, zůstaňte zatím jakoby na pevnině, protože tady to fungování té vody a
těch námořních konfliktů a námořního boje fakt stupidně provedeno. Poříme eko... Možná bych to měl postavit v každém hlavním městě, nevím. Hele, máme prachy, tak to postavíme. Kyotek. No tady musíme. Sakra. V této kvě to postavit. Jo, když už to stavím. Jo, tady to stavím. Jo, tady, sakra. Už jsem z toho stavění trošku zmaten. A co tady postavíme? Abychom mohli verbovat bouřnou havěť, potřebovali bychom zase tuhle sérii budov. Co je tohle? Kolo z houby, OK. Mně by se líbilo mít prostě zlobry tady, nebo spíš lidožrouty teda, této tykvě. Když zase na druhou stranu, proč, že? To nebude zrovna taková verbířská oblast, to bude spíš tahle ta provincie. Tady by měly být ty verbířské budovy. Ale pravděpodobně to tam bude taky potřeba. Ale já si teďka asi prach všule nechám. A protože budeme brzy... Sakra. Mě zajímalo... Mě zajímalo, tohle by mě zajímalo a vsadím se, že to nefunguje. Že kdybych já si naklikal 5 hlubinných hrozeb, tak v klidu je dáme. V klidu je dáme. Pochybuju, že to půjde. Že ta hra to vezme. Vyzkoušíme to. Nechci zase nahrávat, pak kašlem na to. Ale pochybuju, že to vezme, že s tím počítá to automatické rozhodnutí. Protože kdyby s tím počítalo, tak při přidáváním tohle, těch hlubinných hrozeb se tohle posouvá. Nic. Jasně, přišli jsme o něj. Budiš. Nevadí, vybudeme si dalšího, aspoň pojedeme jinudy. To byl prostě hrdina čistě naverbován na tohle z toho objíždění pokladů. Agent, haleme se. Věž slunce by neměla být nějak extra bráněna a chráněna. Takže její dobytí je jenom formalita. Snad opět parchanti, zabrali. To další sídlo. Hele, potřebujeme ti dát trošku života, jsi taková mrtvolka. Proč máš takový malý pohyb? Budeme lovit poklad. Dobře, budeme lovit poklad. Osmínozí jáblové, pod rozvalinami se nachází řada jeskyní, při jejich průzkumu si začínáš všímat čím dál tím většího výskytu pavučin, na sakra. Za rohem se ocitáš tváří v tvář velkému obřím, obřím pavoukům, kteří zjevně spí. Za nimi se ve světle pochodně co si leskne. Otoč se, vyhni se pavoukům a vezmi přehně. Vydej se jinou cestou. Oho, chaotic to, nice. My jsme se vydali jinou cestou, ale zdrží nás to teda bohužel jedno kolo, což možná jsme měli počkat a vyrazit na ty poklady až příště, ale to nevadí. Vybudujeme nového šlechtice. Mimochodem s tebou se ještě pohneme pro tenhle poklad. 2500, 15 zkušeností. To je prostě paráda. A já potřebuju, aby jsme se dostali k tomuhle, protože ty máš velkou armádu a já chci, aby ta armáda... jednak... Ale to je tak dobrý, jo. My budeme i, nebudeme teďka, lamačkostí, co to je? Jezdecké svíře lamačkostí. Beru, prostě lamačkostí musíme mít, to chci. My bychom mohli totiž udělat jako útok, že jo, tady to známe za ještěry, tak bychom mohli udělat útok takhle, třeba na tlakvu přímo, na hlavní sídlo. No tak ne, dobře, tak tady útok dělat nebudeme.
To mi nedopadlo dobře vůbec. Tak nic, tak nic. Jo, jdeme verbovat dalšího joudu nějakýho. No, tady jsme stejně jako dopokladovali, tady už nikde v okolí nic nebylo, že jo, což je super, že to aspoň takhle jako vyšlo, jaký štěstí v neštěstí. Další poklady. Budou možná zde. Tak přemýšlím, by si ho naverbovat teda v díře vyžlat. Poslat ho pro tenhle poklad. A pak směrem teda kolem tohle pobřeží. Jak si počínají naši spojenci? Naši spojenci tady budou brzy bojovat s ještěry. V téhle márnici, což podle téhle armády asi vypadá, že to prohrajou. Jo, to určitě prohrajou. Proti plný armádě ještě nemají šanci s tímhle. Ok, my bychom mohli začít verbovat novou armádu, ale já si myslím, že na to je ještě brzo. My hlavně prvé zreorganizujeme ty staré armády a pak teprve budeme verbovat něco novýho, zajímavějšího. Dobře, v díře vyžlat naverbujeme novýho joudu 3 až 8. Ok. Jo, krása, výborně. Tak, ty budeš hezky zabírat poklady zase. My máme blbej pořádek veřejný, kamarádi můj. Tak to zvedneme trošku, abyste se tady nepomlátili zase. Dobře, konec kola. Tak, uvidíme. Uvidíme. Neúspěch, výborně. Nurglost odolal. Zákeřnému útoku ušáckého agenta. Hněv přírody. Ja, proč nemůžeme hrát za hněv přírody? Účinky obřadu končí, plán nadvlády, je tohle, generované potraviny. Veřejný náklady na verbování jednotek, to si možná necháme, až budeme verbovat jednotky, co? Asi ano. Kvíku. O. Obrané chlaba, ale... tohle se mi nechce líbit. To se příliš nevyléčíme, to znamená, že budeme muset pospojovat naše regimenty. Sakryš. Nevadí, když tak je budeme držet zkrátka. Kolik jich je? 120 jich je. A nechat si půlky bouřných havětí, pravděpodobně asi bouřnou havěť necháme na půlky. Tak. Impossible. Zase furt verbuje ty orly a otravný tohle. Sriku. Je tam. Jak jsme na tom se vztahama? Stále se drží tak nějak na stejno. Zlatlan. Určitě. Nepostavíme tady spíš. Jednak tohle by tady bylo fajn, protože ta posádka je chabá. Ono, jakákoliv posádka bude proti plné armádě tlakvy chabá, akorát... Tohle je, myslím, že jediná armáda tlakvy, ona nemá nějakou zázračnou sílu. 23, to znamená, že má jednu armádu. A je. Kalmorová rána prohrává. Byli třetí, jsou osmí. Já tady mám pár želízek
v ohni na obchodování, rodová armáda rytířů, ale to pochybuju, že zvládneme. Ještě byl někdo. Jo, Kainova metla. Chodí dohoda. Výborně. Přístup pro vojenské jednotky... asi nemusíme teďka řešit. Vzhledem tomu, že jsme takhle daleko. Tak, jo, to by šlo. No, Zlatlan, co tady s tebou, kamaráde? Tohle? Jo, proč ne? A to necháme být zatím. Ty přepneš. To by mohl zabrat. Jo, 2500, krása, 1500. Dokonce zkušenost získá, zcestovalý. Výborně, díra vyžlat. Co tady můžeme stavět? Tohle z toho určitě. Jo, kapacita místního verbování, to bude skvělý. To, ten veřejný pořádek se nám staví, to je paráda. Jo, za 800, ty kráso, to beru. 6000, já to potřebuju, ale v každý v těch verbovacích provinciích bych to potřeboval hlavně. Což je Itor Surpindar. Máme mnichy a vrhač ohně a tady máme teda vrhač a máme tady, jasně, dobře, okej. Teotikvě, to máme postaveno, paráda. Veřejný pořádek je tady 100, to je krásný, hele, to je krásný. Potřebujeme tohle, teď to nepotřebujeme vůbec, tohle potřebujeme. To jenom zvedne zase příjmy, krása. Dobře, má někdo zase bodík? Kvík má bodík, kde to bereš, kvíku? To je hrozný. Za mnou velení. Co se mi tady líbilo? Ta karmínová stráž se mi líbila. Ale teď to bude chtít něco do boje spíš. Proti trpaslíkům. Proši boje proti ještěřím lidem, trpaslíkům, zešeným elfům. Jo. Zapomínám, že ono se to vždycky... jsem to měl dělat už dávno. No ani k tomu se proklikáme asi. I když potřebujeme to teďka, my se k tomu neproklikáme stejně do příští, do toho boje s těma elfama, takže to je asi jedno. Ale dáme ti zdraví, protože teď jsi na tom hodně blbě. Posuneme se s ním. Ale jo, posuneme se. Posuneme se, přemýšlím. O, lala, dvě armády. Dobře. A teď je problém zase v tom, že... tady řve ta baba. Že... že tady je ta debilní automatická bitva. Že tady je ta debilní automatická bitva a on když s tímhle vyjede a zautočí na tohle, tak mě zabije. Já se musím stáhnout. A jsme v dosahu do příště. Tohle snad nezabije. Taková stupidita ty automatické bitvy na tom moři. S tím musím takhle počítat. A navíc prostě vzhledem k tomu, že je to absolutně nespolehlivý, že jo? Nebo kolikrát je to strašně mimo. To říkám. Takže teďka co? Teďka chcípneme akorát. Zbytečně přijdeme o tohle, protože ta hra je stupidní v tomhle ohledu. Přišli jsme o celou armádu. A já na to zvysoka upřímně kašlu, takže tohle nepočítám a nahraju si to zpátky.
protože tohle je nesmysl, tohle je debilita nejvyšší úrovně. Já vám teda s tímto děkuji moc za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Lord of Warhammer 2 a z našeho Let's Play za Skaveny. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau!